10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem. 50, horizont s pravou 2, 50 a levá 2 do lesa. Horizont full, 100. Horizont full zprava, rovně a levá 4 plus, řeš. Rovně, pravá 2 dlouhá přes horizont. 100. Vzadu pravá 1 a 100 do kopce. Nahoře horizont do levý 3 a 200 rovnej. Horizont do levý 3, 200 rovnej. A před značkou bude retardér levá. Hopla. Před značkou retardér levá. Za ním 50 a pravá 2 okolo domu. Retardér levá. 50, pravá 2 okolo domu. 50 zprava a levá 2. 50 bordel a levá 9. 50 bordel, levá 9, 50 na bordelu a pravá 7 klouže moc. Nebudeme moc blbnout. Pravá 7 klouže moc. A 200 na hlavní. Dobrý, pojď. Vzadu levá 2 neboj a 200. Na horizontu retardér levá, za ním 200. 200. A prodej, levá 1 dopraví 4 řeš a bordel. Levá 1 dopraví 4 řeš, bacha, bordel. 100. Hezký. Vzadu levá 5 bordel, rovně a pravá 6 řeš. Rovně, pravá 6 řeš. 200. Bordel moc. Vzadu levá 4 plus dlouhá, 200. Levá 4 plus dlouhá, 200. Vzadu levá 3 prodej, rovně a brzda retardér levá. Levá 3 prodej, rovně a brzda retardér levá, za ním 200. 200. Vzadu pravá 1, 50 a pravá 5 do levý 4 plus. Pravá 5 do levý 4 plus. 50. Pravá 2. Vzadu pravá 2. 200. A na horizontu levá 5 dopraví 2. Na horizontu levá 5 dopraví 2. 100. A na horizontu pravá 5 do levý 1 u plotu a dopraví 1 mezi domy. Rovně a levá 7. 50 a pravá 6 za dům. Pravá 6 za dům. 50 a pravá 4 neboj. Rovně a levá 2 přes horizont. Bordel. Kočička, ty vole. Prodej, pravá 3 do levý 6 plus. Teď co? Přijeli jsme kočku. Jo, je škoda. 50, levá 3, rovně, levá 1. 50, horizont dopraví 2, rovně a brzda dopraví 6, můstek. Pravá 6, můstek. Rovně, pravá 4, řeš. 50, levá 4 plus. 100. Vzadu levá 5 dlouhá, 100. Vzadu pravá 1 rovně a pravá 3 do levý 3. Pravá 3 do levý 3. Rovně a pravá 5 bordel. 100. Levá 2 přes horizont. Rovně a horizont s levou 5 plus. 50 a na křižovatce levá 6. Levá 6, 50 nahoru a nahoře pravá 9. Nahoře pravá 9. Za ní levá 1. 50 a pravá 6, 6 dlouhá. 50 a levá 3 do cíle. Dobrý, 4,48.
Odneset rychleji než předtím. To jsem chtěl. Super. Tak nějak jsem si říkal, že bychom mohli zabrat